jsem se narodil na Slovensku ve Skalici v roce 57. V podstatě jsem na Slovensku vůbec nebydlel, protože my jsme se krátce po mém narození přestěhovali do Hodonína s rodiči a tam jsem vlastně vyrůstal, tam jsem chodil do základní školy, tam jsem se vyučil a následně pak mě po vyučení lákali zlaté knoflíky a takové věci, tak jsem se dal do armády, tak jsem absolvoval vlastně střední vojenskou školu a pak jsem strávil téměř 20 let v armádě a teď jsem 20 let zase tady v Tromu. To je takový jako velmi jednoduchý proces, který jsem si prošel. Já jsem vyrůstal v podstatě ne v romském prostředí, jako jsme nebydleli vlastně v lokalitě, kde by žilo moc Romů. Ani kamarády jsem neměl moc romský, v podstatě jsem se stýkal s rodinou a s takovýma kamarádama, který vlastně bydleli v okolí. Samozřejmě jsem znal i romské kamarády, jsem měl i romské kamarády, ale vzhledem k tomu prostě té lokalitě vlastně jsem se častěji scházel vlastně s neromskými kamarády. Tak otec v podstatě v té době pracoval na dráze, na železnici. My jsme bydleli vlastně kousek od nádraží, tam to byla lokalita, kde prostě to byl starší dům teda, lokalita, kde nebydleli moc Romové. Matka pracovala jako kuchařka příležitostně v podstatě v různých školách. Často jsme jezdili tenkrát za rodinou do Kopčan na Slovensku. Tam vlastně tam vlastně si vybavuju jednu takovou zkušenost, která mi připomněla to mé romství. To bylo, že jsme s klukama hráli fotbal na silnici a přijel tam policista na motorce a on, to jsem byl malý kluk, to jsem chodil možná do 2. třídy, se tam na nás začal rozkřikovat nějak a přitom, jak se tam pohyboval, mi šlápl na nohu. A zůstal na ní stát, jako, a já jsem se podcukal a jako malé dítě jsem ho odsunoval a on prostě jak kdyby nevnímal, že mi stojí na noze. A tak jako tenkrát jsem tak nějak, on samozřejmě měl ještě různé průpovídky, takže tenkrát jsem zaznamenal první vlastně takovou tu příchuť toho, že jsem někdo jiný, že prostě a ten příběh si pamatuju dodnes, teda často to tak jako nějak si vybavím, že vlastně to je takové to poznání první, že prostě člověk je hodnocen někým jiným, nějak jinak, než vlastně než běžné okolí. Jako. Ještě si vybavuju 68. rok, nás bavilo s klukama házet rajčata na ty projíždějící vojska. To jako byla taková zábava dětská spíš, než nějaký politický zámysl, nebo nevím. A pak ještě v 69. jsem šel s otcem v průvodu na 1. máje a řekl jsem tam, jestli se nestydí ti lidi nosit tu sovětskou vlajku a tenkrát jsem dostal pár facek nějak od otce. To bylo takový, to jsou takové jako drobnosti, které jsem si vybavil teď, že to tak nějak proběhlo. Já jsem po skončení školy nastoupil do učení. Nejprve jsem teda, to jsem vůbec netušil, co mám dělat ještě po skončení školy, tak jsem nejprve nebo pod vlivem rodičů jsem nastoupil na učňovskou školu, jsem se učil na číšníka 1 rok, to jsem dál nevydržel pak a pak jsem to ukončil a pak jsem vlastně
se vyučil zámečníkem. No a pak mě začaly lákat takové ty vojenské věci, takže jsem nastoupil na střední vojenskou školu. Poté vlastně už jsem začal sloužit v armádě a v rámci toho jsem udělal ještě vysokou školu potom. No. Tak já jsem prošel různýma velitelskýma štábníma funkcema. Začínal jsem jako velitel čety, v podstatě pak jsem měl docela dobrou, jako to, na to rád vzpomínám, že jsem dělal velitele sportovní čety, to byla vlastně fotbalová Dukla, takže to mě docela bavilo. A pak, ale v té době nás honili pořád do škol nebo na nějaký, prostě, že to byl velmi rychlý postup. Pak jsem dělal na štábu personalistů vlastně, pak mě poslali do školy. Ze školy jsem pak nastoupil do tábora, to byla taky taková perlička, že když jsme končili školu, tak při tom, protože my jsme si nemohli svobodně vybrat, kde budeme sloužit, tak při tom vyřazování, teď už si nevzpomínám na ten odborný termín, jak se to nazývá, nám bylo řečeno, že všichni si můžou vybrat z těchto jednotek, ale zima ne. Takže já jsem dostal prostě jednoznačný pokyn, že musím nastoupit do tábora na velitelství pluku. A tam v podstatě to bylo na západním vojenském okruhu, na velitelství, tak tam jsem vlastně pracoval potom jako na štábních funkcích. V té doby jako mi tak jako často utkvívá v paměti jenom to, že je velmi důležité, jakože člověk má vždycky nějakou potíž, že se potkává jako v dětství prostě ve školách, jako jsme se posmívali tomu, že někdo má velké uši nebo velký, no, ale prostě vždycky se to, všechno se dá překonat a je to prostě otázka vůle toho člověka, který se k tomu postaví a nedělá z toho žádné velké věci, ale prostě, že to překoná. A proto já dneska i říkám, že to stigma, které mají Romové v sobě, že to je nebezpečný tomu podléhat, protože potom vlastně sami se uvězní v tom, že za všechny moje neúspěchy může někdo jiný, za všechny neúspěchy může rasismus a to, že mě ti lidé nepřijímají. Jako v celé řadě případů samozřejmě to tak je, ale jako není dobré se s tím směřovat. To je prostě potřeba s tím vždycky bojovat a to stigma je potom jako o to složitější, že vlastně to je v nás, jako že my jsme si to sami nějak přijali jako nosnou informaci, která prostě si myslím, že není až tak důležitá. Já jsem v té době byl ještě v armádě a tenkrát jsem výhodu nebo nevýhodu, nevím. Jsem sportoval, jsem byl velký sportovec, jsem zapomněl. A praskla mi achilovka, takže jsem byl nemocnej dlouho, jakože půl roku nějak jsem byl prostě. A to bylo nějak v době, kdy, to bylo nějak v době revoluce. Já si pamatuju jenom, že jsme se potkávali na různých setkáních v armádě, že k nám chodili na besedy různí lidé z armády, jako kteří byli vyhozeni předchozím za toho režimu. A že se hodně besedovalo prostě, že to bylo takové uvolněné, jakože měl jsem pocit, že ze všech spadlo takové břímě nějaké, jakože takové to, že jsme byli svázaní něčím. A pak ještě si pamatuju, že nás taky kádrovali ti sami
ti samí lidé, kteří nás kádrovali předtím, jako po revoluci, jo? Že prostě se vytvořily takové ty, nevím, jak se to vzpomenu si už, jak se to jmenovalo, takové období občanských fór a že tam vlastně byli lidé, kteří tam byli předtím. Když jsem teda, lépe řečeno, končil v armádě, to bylo na základě toho, že se dislokovalo vlastně rozdislokovala ta posádka, ve které jsem sloužil, tak jsem si dal žádost na Moravu, to mi nevyšlo, tak jsem vlastně ukončil a hledal jsem si práci v Brně. Rodiče se vlastně mezi tím přestěhovali z Hodonína do Brna. Otec v té době přišel s tím, že ještě jsem vlastně nikdy nedělal nic s Romama a že vlastně se nabídla, nebo že se vyhlásilo výběrové řízení na vedoucího v té době kulturního vzdělávacího střediska romských dětí a mládeže, tak jsem říkal, že to na rok zkusím. Takže to byla taková epizoda, kdy prostě, proč jsem zakotvil tady. Cestou jsem se dostal ke Dromu a protože jsem v podstatě nebyl v kontaktu moc s Romy, takže vlastně jsem začínal úplně jakoby od začátku. Ale to jako nebyl žádný problém, v podstatě tam na Dromu bylo v té době se zvažovalo vlastně, jestli se má to zařízení zrušit, nebo jestli to bude pokračovat. Tam já jsem byl jediný zaměstnanec, vlastně rozpočet na provoz byl nějakých 300 000, takže to bylo úplně takové jako minimální. A když jsem začal, tak jsem vlastně začal obcházet Romy, ty romské přátele, které jsem tu měl. Začal jsem obcházet učitele, školy, vědecké pracovníky a ptal jsem se, co vlastně by bylo dobré učinit vlastně s tím zařízením. Nakonec jsme teda dospěli k tomu, to bylo v době, kdy to bylo v 93. v době, kdy teda byly takové projevy rasismu, takže vlastně ta atmosféra byla docela napjatá a nakonec jsme usoudili, že vlastně vedle volnočasových aktivit, které to středisko vlastně vykonávalo, že bylo dobré pracovat s rodiči, pracovat se školama a tak se vydefinovaly vlastně takové základní úkoly toho střediska, v podstatě pokračovat vlastně v těch mimoškolních aktivitách pro děti a věnovat se vlastně pomoci školám. V té době docházelo často k tomu, že byli vzájemně obviňováni lidi z rasismu, protože to bylo takové to klišé někdy a že vlastně nevždy se jednalo o rasismus a nevždy vlastně to chtělo nějaké řešení. Takže tenkrát jsme vlastně, protože na to nebyly prostředky, prostřednictvím úřadu práce, prostřednictvím Institutu veřejně prospěšných prací začali, myslím, s 5 lidmi, Romy, kteří vlastně dělali tu práci toho kontaktu vlastně se školama a jednak komunikovali docházku, problémy, které tam vznikaly, nějaké konfliktní situace a podobně. Tady ten směr v podstatě jako té práce s komunitou jsme dál rozvíjeli, jako postupně jsme přišli k sociálním službám na základě vzniku sociálního zákona. Ty sociální služby ještě tomu předcházelo teda vlastně, že jsme ve spolupráci s Radou vlády pro záležitosti romské komunity testovali, to byl další takový zajímavý projekt, který jsme testovali, pilotovali vlastně projekt zdravotně sociálních pomocníků. Tam byl docela prostor na to, aby jsme si to dobře promysleli
že tam jako nejprve jsme si vydefinovali požadavky na toho pracovníka, takovou pracovní náplň, pak jsme si definovali okruh vlastně té cílové skupiny a tady ty věci pak jsme jeli konzultovat do jednotlivých krajů České republiky, kde jsme to konzultovali na krajském úřadu s lidma ze sociálních odborů a zdravotních odborů a vlastně za podpory romského koordinátora vždycky. A tam jsme s nimi konzultovali vlastně, jaké pracovní náplně, jakou cílovou skupinou, do kterých oblastí v tom kraji bychom se měli zaměřit. To bylo velmi dobrý počin vlastně, že to bylo takhle namyšlené, že vlastně ty kraje sami jako vydefinovali ty potřeby a následně vlastně jsme ve spolupráci s tím krajem dělali výběrové řízení na ty lidi. Nakonec teda jsme přijali kolem 20 zdravotně sociálních pomocnic, v té době se přihlásily ženy a začal vlastně ten projekt jejich školením, přípravou a vlastně souběžným výkonem té činnosti. Povídá se, že dříve, než byla televize, že prostě lidi se potkávali a mluvili spolu. A že se večery trávili, a to asi vzpomínám ještě z dětství velmi rád, že vlastně jsme se potkávali vždycky u tety nebo u babičky a tam prostě se sešlo 20 lidí z rodiny a povídalo se. A tak jako, že člověk vždycky jako dítě prostě naslouchal všemu a že to bylo prostě moc zajímavé povídání. To, co jakože dneska zpětně si uvědomím, že Romové vlastně neměli někdy psané písmo, že neměli se možnost učit z nějaký dějiny z psaného, takže vlastně tohle bylo důležité hrozně, to povídání. A vlastně to pak jako vznikla televize, tak jsme prostě se přestali bavit a začali jsme koukat na televizi a jako bylo to takové jednosměrné. A ten Facebook to zase otevřel a vrátil zpátky, když ne fyzicky, ale virtuálně, alespoň se ty lidi jsou v větším kontaktu. To je hrozně důležité, protože a mám pocit, že často se mluví o tom, že Romové by se měli jednotní a jedna politická strana a různě. Já říkám, že prostě jednotní není ani celá společnost. Nemůžeme chtít po nikom nějakou jednotu, že prostě nemůžeme. Ale na čem se můžeme shodnout je minulost. Jako to prostě, jako že ty lety jsou prostě takový jako ukázka toho, že vlastně na tom se všichni shodneme a proto i ty kameny podporuju vlastně, že prostě to je věc, která máme všichni společné a musíme uctít tu památku těch předků a vlastně v tom pokračovat. A jakože můžou být lidi v různých politických stranách, ale prostě to si myslím, že už jako můžeme mít rozdílné politické názory, ale tohle je věc, kterou bychom měli všichni vnímat jako podporu těm našim předkům. No. To ještě bych u těch kamenů Danielů vlastně my jsme, to byla popud vlastně původního ředitele Dromu, že on v rámci svých zájmů zjistil vlastně některé ty okolnosti té rodiny Danielů vlastně v Černovičkách a že vlastně nemáme žádný romský kámen položený tady v České republice a tak kontaktoval pana Demlinga a vlastně on to taky přivítal, takže jsme se tak nějak potkali a po 2 letech snažení se podařilo vlastně ty kameny umístit. Jakože to byl docela taky hezký proces v tom, že náradníci z toho trošku byli zaskočení, jako, že tam jsme museli přesvědčovat trochu, že s tím i v tom místě jsme se pokoušeli jednat s lidma,
jakože jsme to nechtěli dělat bez nich, aby bez jejich vědomí, aby prostě věděli, jestli to netkne majetku nebo něco podobného, protože vždycky se o tom začne přemýšlet tímhle směrem. A tak jako nakonec se to docela podařilo, že přímo za účastí pana Demniga vlastně to bylo položené tady v těch Černovičkách. A proto bych to chtěl využít k tomu, aby vlastně Romové se o tu svoji minulost zajímali a pokud budou chtít podpořit, tak pak ten servis, který máme už zařízený, klidně jim poskytneme to know-how vlastně jenom, že to můžou udělat sami, ale prostě klidně jim pomůžeme v tom, jak to celé zprostředkovat.